Čau lidi, my vás vítáme u dalšího dílu. Jaký to je díl, to nevíme, ale určitě vás vítáme moc rádi ze studia GreenPlayers.cz11. A skončili jsme tady přesně na tomhle místě jako předtím. Teda máme 2 koně a jdeme domů. No, takže lidi, já vás taky pozdravím, ahoj lidi. A teda asi dáme ty koně domů a pak ještě půjdeme na průzkum. Ano. No, já si sem dám point. No, si sem dám point, třeba tady jsme skončili. Já teď ani nevím, kde se vypíná chat, což je menší problém. Jo, tady, dobře. No. Skrytý, tak. Můžeme jít? No, domeček je tam tím směrem, takže se si bude chtít jít nějakých skoro 900 metrů, ale to nebude vadit. Tak, jdeme teda. Abyste neměli lag, já se ještě vypnu grafiku. No. Tak, teď by to, jo, teď už to je lepší, teď tady mám 30 fps, tak. Kde jsou ty koně sakra? Proč ty koně podělali? Asi jak jsem běžel, ale vodítka taky nevím, kde mám. Nesmazali se? Mazali se věci, nevíš? Já nevím, počkej, jak já si můžu zapnout chat, že jo? Ale asi jo. Uvidíme, počkej, takže tady jo. Ale když tak teda Fail, no. no fail, no. A já už zase hladovím. Tak si dáme snílý maso. Já ti dám kotlety. Díky. Tak, díky, se mi bude hodit. Jo? A ty koně tady asi budeme muset nechat a půjdeme asi dál. Já nevím, jo. No, já bych šel domů, protože já jsem si ještě zapomněl, víš co? Jo, tady to mi padlo z bičky, tak to si vem. Byli z čarodějnice. Tak. Já si tam asi zapnu i příkazy, jenom do chatu, protože to jsem zjistil, že home dát fakt nemůžu. Takže tady teda mám vypálený 20 železo už, ale ještě sem přidám železo. No. Tak teď. A tady dole se vypalují propečený stejky. Tak to je super. Si nějaký pak můžeme spapat. Kde jsem se bral léčivý lektvar? Toho jsem ti já hodil, z té čaretky to padlo. Jo, tak díky. Já to tady někam uložím do česty. Jo. Jinak tady máme rudy. No. Jak vidíte. Tak, co ještě tady mám? Tak. Tady vypaluju, takže další pec tady hodím. Jestli chceš, můžeš jít taky domů. No já tady budu ještě na poušti, seberu nějaký písek a možná tam najdeme chráma nebo vesničku. By bylo hodně luxusní. Já tady počkám na tebe u té pouště. A kaktusy hlavně si vezmem. A je tady rovnou vesnička. Tak to je luxus. Já radši ten léčivý lektvar uložím do čestky, aby náhodou, kdyby jsem chcípnul. No. Tady není. Radši, že minimálně stak písku. Když tak si pak můžeme ty skla ubarvit. Jo, můžeme, já se portnu. Jo. Tam tím směrem je vesnička, ty to nevidíš, protože ty nemáš minimapku tam tím. No, nemám minimapku, za to se lidi omlouvám taky, protože to je nezvyk určitě. A ještě jsem vás chtěl upozornit, že před videem intro nebude, protože zatím nemůžu najít nějaký program na editaci videa, tak doufám, že nebudeme muset stříhat. No. Když tak tady to máš. Tady tu vesničku. Hezká vesnička. Je teda malá, ale můžeme počkat, vlastně u sebe třeba, tak můžu, snad tady bude mít krafťák, ano. A co prodávají všechno zajímavého? Se pak mrknem, nebo se můžeš rovnou mrknout. Sakra, jsem nechtěl. Já si tady počím krafťáky jich na chvíli, uděláme nějaké ploty. Smaragdy ještě nemáme, ne? Ne, nemáme, ale snad nějaký najdeme, nebo si vyděláme. Ale já si tady vezmu jejich knihovny. Jo, ty bere, tady vyrobím ploty. Já si radši ještě snížím grafiku, protože je nějaký to blbne. Tak, asi na 6, takhle by to mělo, jo, je to lepší o něco. Tak. Co ty S těma dveřma, jak tady blbnou. Si můžeš tam když tak snížit zvuky, jestli chceš. Ano, pravda, možná slyšíte hodně zvuky, za to se omlouvám.
No. Už by to nemělo být tak slyšet. Bacha. Tak, jim to tady trošku obestavím, aby ty zombíci je nesnědli. Máš dostatek plotu vůbec? No, asi nemám jenom půl staku, takže to fakt nebude stačit. Ano, křupa mi se kýre. Luxus. Já jim to tady zatím osvítím. Jo, no vidíš, ty můžeš osvítit, což se bude hodit. Jo, to se bude hodit taky, dík. Jo, jo. Hop, hop. Hop, hop. Tady torčku mají, ano mají. Tady nahoře nemají. Tak Což je luxusní, že jsme teda našli tu vesničku, aspoň teda. jo, no. Jak šupla lopata, tak to je taky luxus, jo. Tady osvětlím studni. Tak, jestli tady bude nějaký sugarcane v okolí, to nevíme. Ale určitě si vezmeme i sazeničky. No, jestli tam mají brambory, viď. No, můžeme to tady když tak zase jestli tady protože mají brambory, tak to je dobrá zpráva, ale já jsem si úplně jistý. No. můžeme jim to tady když tak znova i zasadit, protože určitě se sem vrátíme. Mhm. Se sem dám point, teda No, rozhodně. promiňte za lag, trošku mi to nějak seklo, No. se načítalo. A tamhle je savana. Takže výborný. Takže asi sem udělám point vesnice. Vesnice 1. Spíš. Tak. Mrkve tady neměli, nebo měli? Neměli, jenom tu pšenici, já nevím. Ale to nevadí, se taky hodí. Si Tak tady další knihovny tady. macha vesničanku. Já bych ti ublížil. Co pak tam čoříš? Knihovny jsem tam čořil. Jo. Tak já si tady ještě vezmu, nebo ne vezmu, ale propůjčím si ten krafťák. Jo, A uděláme další tyčky. A z tyček uděláme ploty. Tak. No to je zase jiný dřevo. Mhm. Tak. Kolik těch plotů ještě myslíš, že budeme muset mít, tyjo? já nevím, já bych to typoval ještě tak na tak možná víc. No. No, já vytvořím teda 60. Navíc nemám zatím tyček. Ale uděláme ještě. No, problému. To jsem nechtěl udělat. A já nemám sekiru. Mhm. Tak budu si pak muset nějakou vykraftit. Aspoň tak. Tolik pavouku, já na ně asi půjdu. No tak běž. Hodně. Styringy se hodí vždycky. No. Na vlnu, na pruty a podobně. Tak pojďte hoši. Je, 2 malí zombíci už ke mně jdou. Hm. Oh. Je, tady mají takový pěkný průchod, to jsem nevěděl. A tam je zombík, nebo ne, skeleton s helmou. A jinak používám tečerpek, možná jste si všimli, možná ne, je to Fightful. No, já jsem, 30 důležitový, nebo co to znamená. ano. A mini zombík jde do mě. Au, to bolí, seš rychle, já tě nestačím zabíjet. A už je po něm. Je to Fuj. strašně hezký pek, mně se líbí, No, já ho mám taky už. Mně se taky líbí. já vím. Tak, tady to bude Já hotovo. si myslím, že už to mají dobře, jako osvícený. No. No, když tady na těch poličkách to taky, bys ještě mohl přisvítit, ale já mám louče, tak to můžu udělat i já, jestli chceš. No, můžeš, já už jsem tady vyplácal tak půl staku torčí, možná víc, nevím. No. Ten skeleton už se despamnul. Což nejdobrý a mě ještě nedá tady to. Ploty mě nedají. Tady máš pavoučka, o ta láva není tak daleko. To si můžeme dojít potom. Jo, Au, skeletone to bolelo. A vidíte, já si můžu i pěkně najíst. jo, tady jsem to svítil. Tady to takhle osvítím, no, to stačí. Tak mám ještě poslední stak loučí, o tom si vyrobím. No, a já ještě vyrobím nějaký ty tyčky slavné. A ten plot nevím, jestli vystačí. Tak, mám kosti z kosti. Hm.
docela 2 vlákna z jednoho pavouka, což je dobrý, protože my teď potřebujeme na návodítka jako v minulém katastrofickém dílu. No, měj si 10minutovém, přibližně. No. no, Za což se ještě jednou omlouvám. no, Ne. spíš já se omlouvám, anebo se omlouváme. Omlouvá se tvůj počítač. No. Nevím, že se to najednou stalo prostě. FPS katastrofálně klesly. Asi tak, ježíš. Na maximální výkon. No. Tak, ty ploty ještě nedají, tak aspoň ještě... to bude ještě přes tak potřeba možná. A já tady někde udělám... Někde vchod, třeba tudy. Čekaj. Ahoj skeletone, tebe nemám rád. Jo, ty tady budeš se schovávat, jo? No. Tady z tebe kosti, ty hnedka seberu. Zombík. Pojď no. Se bojíš snad. No, se bojí tě, no. Přeji jsi zlý. Tak se ti bude bát. Ježíš, co se to zase načítá, nějaký lagy jsem měl. No. Tak, další pavouk tamhle. Si tady vemu maso, tak. Chceš maso? Mám zatím plno, ale můžeš ještě nějaký hodit, jestli chceš. A ten creeper tady u plotu se mi nějak nelíbí. Omlouvám se za to jméno v chatu. Za tebou jde kam... Ne, tak už nejde. Dík. Se bude rozhodně hodit. Ještě ti tady dám. Jo, díky. Tak já bych ti taky něco mohl dát. Ale to nevím, jestli... Ono to tam nepadá. Bacha, za tebou jde kamarád. Jo. Tak, to nevím, jestli se ti bude hodit. To určitě budeš na... Sakra. Jo, díky. A ještě ti dám tohle. To nevím, jestli sbíráš, ale určitě jo. Jo, je to teď v České, ale díky. Jo. Bum. Ano, boom. Přesně tak. Já mám 37 levelů už by to chtělo enchanting. No, Ale no, my si ho vlastně udělat můžeme. no, ale počkej, kolik máme dia vůbec? 4. No, tak to nám nevydá, protože nemáme obsidian. No, A na to vlastně. potřebujeme obsidianový krumbač. Ale snad ještě najdem. Ty jsi řekl obsidianový krumpáč, ale to je jedno. Diamantový krumbač. A s diamantovým krumpáčem vytěžíme obsidian, takhle to speedíme. No, tak já jsem to myslel. Nevím, proč jsem řekl diamantový. No, diamantový. Obsidianový říkám. Shit, ok. Takže obsidianové věci by taky mohly být už. No, to jo. To by bylo luxusní, tyjo. Takový brněný z obsidianu, tyjo. Já se tělek. Že jo. Jo. Tady v pohodě stojím a najednou tady za mnou vyběhneš, tyjo. Tak co vydá plot? Vydá plot? Mohl by vydat. Hop. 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 Vydal. A ještě to takhle tady zvýšíme o jednu. Hop. Radši. No. Tak, zbylo nám 9 kousků, no vlastně 10, protože tam jsem jeden blbě položil. A Ale další pavouk. Tak počkat, tady No. se tím osvítím cestou k němu. Tak, no. pojď. A půjdeme na savanu? Nebo kam půjdeme? No já si určitě půjdu nejdřív udělat meč. Já mám ještě meč u sebe, já si můžu vyrobit sekírku. Krumpáče ještě mám v záloze a asi si ještě vyrobím sekírku. No. Tak, ahoj creepře. Tak já si teda jdu vyrobit. Ký. Jo, tady se vypaluje gold, železo a tady ještě maso, tak já si ho rovnou vemu. Masa nikdy není dost. No. Jednou nám dojde. A je to. Člověče, ani jsem nevěděl, že máme gramofonovou desku. Jo, to bylo taky v nějakém díle, jsme to našli v dungeonu. Takže a měla by být zlatá, nebo prostě žlutá. Je žlutá, no, taková Jo. do zlata. No. No. Tak, pak si můžeš prtnout, jestli budeš chtít. Tak a ten meč jsem ještě chtěl, dobře. No, co to tamhle je? Jo, to je květina, aha. Takže to tak úplně vypadalo úplně jinak pod tím stromem, jak to bylo schované. Ještě Tak. uhlí.
Tak, Tohle uložím, tohle. Uhlí si tady nechám. Co dál? Kobl uložím. Semínka si nechám, já jedu rovnou zasadit teda. jo. Asi jsem našel ten nejluxusnější biom, co může být. Kytičkovi. Ne? Nepočkat, to je tak láva velká. Už myslím, že to je klovej biom. Ach jo. Aha, Jo, protože to úplně tak vypadá, aha. no vidíš. Wow, to úplně teče, jak to ještě není. Do to. Můžeš se pak vrtnout. Jo, hned, jen tady dosázím. OMG, tak to je luxus. Tam bych nechtěl být. Nechtěl. No, pak se můžeš vrtnout. Jinak tady vidíte naši automatickou farmu. No, Tuhle zrovna postavil Speedy. Dřív se nám to tady bugovalo, tak jsme tamhle nahoře ještě to postavili ty prkna a no, teď se to buguje jenom někdy, ale už hodně málo. no. Jinak jak vidíte, teď se tam nebuglo vůbec nic a krásně to tady vyjelo přes hooper neboli násypku, jak tady mám do čestí. No, A tu jsem stavil já a pak jsme takhle spojili tady, prostě značka, že jo? A takhle jsme to hezky udělali, my jsme za to moc rádi, myslím, že jsme to dělali ve 3. nebo 4. dílu, nejsem si teď no, no, jistý. no. Tak já za tebou hned jdu, já se to teda uložím ty zbývající. Co to je? Můžu, co to je? Co? Úplně, no to úplně něco pošahanýho trošku, no to je jedno. Já počkám na tebe. OK. Tak, tady zavřu. Ano. No vidíš? Wow, no tak to chce screen, hele. No, takový úplně láva tamhle teče. Ty vado, no tak to je pěkný kopeček. Já si zvýším na chvíli render distance No, a vyfotím si to. Wow, ale to je fakt boží. no. Tamhle taky ještě něco je. Já to nedám! Dál jsi? Jo. To bylo něco. Jo, ono to je načtený, ono se to takhle jo. Už to bude načtený, sorry lidi, že zdržuji, ale je to fakt krásný. F2. No, Tak, jo. Já Tam si zase snížím teda render. něco. Tak, render snížen. A jdeme... Shit. Co to je? Hej, já to nedal. A mám 1 HP, dobrý, ne? Ty, nechtěl bych. Hej. Ty musíš se na mě prtnout, jo, co to je takový úplně levitující ostrovek. Ty máš teda hodně HP, už máš 3,5. 2,5. No. No, jo, vlastně 2,5 vidíš. No, tak Teď už už máš, 3, no. no, už máš 3, no. Já se mrknu tamhle na poušť. 3,5. Hele, pojď tam. Já už jdu. Nechtěl, aby si tady vykopat to železo. Jo, Ale víte, bo nekopám od sebe. Jasný, že jo. No. Tak, co kdybychom si takhle kopli pod sebe jednou? No, jako se mně to stalo, že jo. Jo, nechtěl To prostě. bylo dobrý teda. Ale já jsem to úplně přesně tušil, že jo, protože to se mě takhle ptal poprvé úplně, jak chceš si to No. vykopat, že jo. Tak to je fakt už skoro jasný. No, tady je poušť a tady jsou kaktusy zdarma. Free, neboli. Tak, kouknu se na tebe, jak už běžíš. A kam půjdeme? Já nevím. Tady rozhodně asi tu poušť projdem. Já nevím, já budeš ty chtít, jo? Jo, projdem to určitě. No, teď třeba tady můžeme najít chrám, ještě jednu vesničku, což by bylo boží. No, ale uvidíme, co najdeme. Třeba nemusíme najít nic. A nebo třeba lávu tamhle vzadu na minimapce. To je luxusní kopec, ty. Tamhle je láva. Já ji ještě nevidím. No je před tebou, tak bacha. No, ne je před tebou, tamhle, nalevo od tebe byla. To je nějaká hodně velká poušť. Teď se mi to seklo, promiňte, ono jak se načítají ty čanky. Jej. Jsem zapnul F3, jsem ji vypnul. No. To nevadí, stane se. Wow. Tyjo, co to je za poušť? To je nějaká Sahara nebo co?
To je obrovský. To je ty A vole. další vesnička. OMG. Wow. A nevím, proč tě mám vyplýho na mapce, to opravdu nevím. Ale proč jsi v minulém dílu, myslím, vypínal? No, tak, ano, už tě mám zaplýho. A tam je vesnička před tebou, takže jdeš Plně správně. nová? Ne, to je ta naše. Jo, ne, to je úplně nová. Oh yeah, chtělo by to brambory lidi. Tak nám Ale- držte palce teda. No, to by bylo luxusní, kdyby tady byly. Doufám, Ale- že budete držet dostatečně. No, ale políčka tady nevidím. Bé. Já taky ne, hele. Ale to nevadí, co tady prodávají? Jo, tak hej, nemáš víty? Víty, mám doma, můžu pro ně skočit. No, protože tady za 20 na vítu je tady smerek. Hej, on zdrhnul. On zdrá. Hej, ten zdrhnul je fakt rychle. Hej, 21 vítů smarek, tady. No, to je ono. Tady ten. Tak já jdu pro víty domů. Hej, tady prodává melouny, konečně máme melouny. Asi můžeme koupit melouny, jo. I když to znělo trošku divně, ale dobré. Se stává, když No, je se někdo stává. šťastnej. Tyjo, ještě jsme nenašli, ale zatím mám puštěný dole. a už Ale tady- tolik vítů nemáme, počkat, já zkusím sklidit ručně farmu. Tady má za 19. Jo, Jo, tak to tady je má levnější, zadovat. to hlídej. tady prodává i vlnu, což je luxusní, tak můžeme nějaký ovečky nafarmit a je to. Když jsem udělám point vesnice 2. Třeba bude fialovej, to je jedno vesnice 2, ano. Tak, Hej, jo. Co tady všechno prodáváte? Tady pečený kotletky. hele, mám takový dobrý pocit, že máme 49 vítů. Haló? Ano, slyšíme se. No. Jo, teďka se už slyšíme, no. Mám 49 vítů. Jo, tak to je luxusní. Tak třeba můžeme koupit jeden za 21 a Dorej třeba za 19. Uvidíme, co tam bude u těch obou. Tak jsou to tyhle ty přede mnou. Mhm. A můžeme pak koupit i ty melouny rovnou za ten emerald. Jo. Chvíli počkejte lidi. No. Tak já se omlouvám lidi, omlouvám se. No, tak co, nakoupil jsi to už od nich? Ještě ne. No, tak to můžeš koupit. Já nevím, kde je ten za 19, víš? Takový drž, já ti ho najdu. Tady je za melouny, tady je za 19. Jo, vidím ho. No, a jestli bys mi pak dal jeden smrk, že bych koupil melouny. Potom, Mhm. a co ten za 21 bude mít? To nevím. No, já teda koupím melouny, sice Za jenom 5. 19 smaragd za 8 pečených kuřat. Ok. Tenhle ten. 18 svítů. Jo, Jo. já už mám jenom 11. Le, to je napět. Ale to nevadí, ale jako luxusní. Tak. Co si koupíme ještě za ten jeden? Nevíš? Nebo si Jak ho bys ne? mi ho dal? No tak na, hop. Tady si ho brzy. Třeba tady měl kotletky, Všichni šestku. jsou tady, ale někde ještě tady budou jinde, ne? Nebo oni jsou všichni narvaný tam. No, vypadá to, že asi jo. Že podle mapky to tak vypadá, že jsou všichni narvaný tam. Říkat, tady ještě by něco mohlo být. Ne? Není. O, jak jsou tam všichni narvaný, tyjo. No tak, no tady to je asi hlavní dům, nějaké radnice. No, jejich radnice. No, Já si myslím, že si můžeme dát do čestky a můžeme šetřit na něco jiného. ok, dobrá.
Tak, my tak teda půjdeme domů a pro tento díl se budeme končit, protože no, myslím, že natáčíme nějaký 24 minut, ale kdo by se na to koukal, ale já si myslím, že to bohatě stačí. Série může mít kolik dílů chceme. No. Mějte se moc hezky, odebírejte, sdílejte, lajkujte a komentujte. Mějte se teda hezky a čau čau. ahoj.